Čauky fitnessáčci, tak já vás vítám u nového videjka na mém YouTube kanálu. A dneska jsem si sedla tady takhle trošku pohodlněji u gauče, protože já sama si chci udělat pohodlí a tak nějak se uvolnit, abych vám mohla všechno říct tak, jak chci. Není to dneska nějaký informativní video nebo vzdělávací video a něco takového, ale chci si s váma dneska spíš tak pokecat, říct vám, co se u mě aktuálně děje, protože dostávám od vás spousta dotazů, hlavně na Instagramu, kde se mě ptáte, proč jsem začala navyšovat příjem a co je ten můj cíl a jak to teda je, jestli když chci nabírat svaly nebo chci být zdravá, tak kvůli tomu musím přibírat. A prostě celkově vidím, že tam chybí dost informací, když už jsem třeba některé věci zmiňovala v předchozích videích nebo v těch příspěvkách na tom Instagramu, tak pořád jsem nezmínila všechno a chápu, že to pro vás může být potom takový nějaký matoucí. Takže dneska bych to chtěla tak nějak víc objasnit a taky vám říct, v jaký fázi teďko jsem ohledně téhletý mojí nový cesty, na základě který jsem založila tenhle ten seriál na YouTube Pravá krása. A vlastně úplně celý to začalo, není to teda první díl tohohle seriálu, i když by správně měl být, ale mě to napadlo až potom. A ten první díl bylo, že jsem se rozhodla pro drastickou změnu. No a v tom videu jsem zmiňovala právě určitý pravidla, které jsem si stanovila pro tuhletu novou cestu a čeho tím chci docílit. A když jsem to nazvala, že jsem se rozhodla pro dramatickou změnu, tak v té době, když jsem to říkala a když jsem to video natáčela, tak jsem vůbec ještě neměla představu, jak dramatický to pro mě bude. A věděla jsem, že to nebude úplně něco lehkého, věděla jsem, že to je velký výstup z komfortní zóny, ale řeknu vám, že teď narážím na takové věci, na takové bariéry, které mi hodně dávají zabrat. A když vám řeknu, že když jsem byla v soutěžní přípravě třeba půl roku a na extrémních tréninkách náročných, na přísné dietě, musela jsem pořád trénovat pozování a já nevím co všechno, ha, to bylo procházka růžovým sadem. Nechci to úplně až tak dramatizovat, jenom vám chci přiblížit to, že ne vždycky to snažit se být co nejvíc fit a co nejvyrýsovanější a já nevím, co všechno je za cíle ve fitness komunitě, tak není toto nejnáročnější. A pro mě nejnáročnější na tomhle všem bylo přiznat si pravdu, protože já jsem v tomhletom fungování toho, že snažím se nabírat svaly, chci být štíhla, chci zvyšovat i sílu a chci prostě se nějakým určitým způsobem stravovat. V tomhletom fitness lifestyle jsem naplno přes 6 let a nebo 7, teď si sama nejsem jistá, ale už předtím jsem k tomu nějak inklinovala, ale fakt jakože naplno prostě těch 6-7 let. Takže si umíte představit, že už je to hodně dlouhou dobu, je to něco, na čem si člověk pak vybude takovou základnu, ale mně je to můj koníček obrovský, je to můj biznis, je to moje všechno. Takže vybudovala jsem si na tom určitý nějaký svý pilíře, na kterých jsem fungovala a je to i něco, co se tak nějak rozprostírá na tom Instagramu, na tom internetu. Takový to, čemu věříte, vytvoříte si nějaký vzory, nějaký ideály, i nějaký přesvědčení o tom, jak by to mělo vypadat, jak byste měli fungovat. A já myslím, že já nejsem člověk, který by jenom tak něco kopíroval, něco poslouchal. Já si potřebuji vždycky na všem dělat obrovský průzkum, potřebuji všemu rozumět a sama na sobě si objevit, co funguje a až potom to nějak zabudu do toho svého života, takže nebo do toho svého životního stylu fungování čehokoliv. Takže já jsem dlouho hledala, bádala a i hodně v zahraničních zdrojích, což je můj největší zdroj inspirace a informací. Takže jsem třeba začala s flexibilním stravováním a s reverzní dietou a s různýma tady těmahle věcma ještě mnohem dřív, než ji vůbec u nás někdo znal. No a takže já jsem si vybudovala takový svý mechanismy, svý postupy, které mi prostě fungovaly a byla jsem spokojená, byla jsem šťastná, že jsem našla to svoje a že to můžu předávat dál, inspirovat další holky, další z vás a tak nějak si to sebou nést. Jenomže jsem zároveň sama pro sebe v těch věcech šla i do velkých extrémů a to bych řekla, že hlavně byly ty soutěžní přípravy, který jsem i podcenila a
Teď o tom nechci mluvit tak, že bych chtěla soutěži nějak hanit, to vůbec ne, nebo říkat, že je to něco dobrýho nebo špatného. Spíš chci to brát pak úplně čistě neutrálně, mám to chci spojit s tím svým případem, příkladem teďko v tuhle chvíli. Když jsem na sobě začala pozorovat, že není všechno úplně stoprocentně tak, jak bych si představovala být fit, cítit se fit a být zdravá fyzicky, ale hlavně i mentálně. Když to bylo v té soutěžní přípravě, kterou jsem měla naposled vlastně minulý rok, skončila mi v listopadu, tak v té soutěžní přípravě to prostě tak nějak berete, že se pořád sledujete, že se každý den vážíte. Já nevím, kolik z vás třeba tím prošlo, já vím, že většina z vás, který mě sledujete, tak nesoutěžíte, ale možná některý z vás jo, takže mi budete třeba trošku rozumět a může to být i něco, co třeba ani se neděje jenom soutěžní přípravě, ale třeba pokud držíte nějakou dietu a snažíte se zhubnout, tak často se vážíte, měříte, sledujete, připravujete si to jídlo, všechno se točí kolem prostě toho jídla, tréninku a jste na sebe ve všem hodně přísný a zabírá to hodně velký kus toho vašeho života, taky jste unavený, taky máte méně chuť na nějaký společenský akce, o nějakých sexuálních aktivitách nemluvě. Sorry, jestli jsem moc osobní, ale prostě takovéhle věci se dějou. Tak nějak to docela rozpolcuje váš život a co jsem vnímala u sebe, tak naopak to, že na sebe pracujete místo toho, aby to zvyšovalo vaše sebevědomí, tak vám ho to snižuje, protože jste k sobě právě hodně přísný, hodně kritický a každou malou odchylku potom, čím víc jste perfekcionistický, tak tím si ji vyčítáte. No, takže v té soutěžní přípravě OK, to jsem prostě brala, že to k tomu patří, jenomže když skončila, tak jsem se přistihla postupem času u toho, že mám furt tendence zůstávat ve stejném fungování. Že se pořád vážím každý den, že pořád lpím na tom mít nějakou určitou váhu, nějaký určitý vzhled a že jsem perfekcionista pořád v tom jídle, že se hlídám prostě nějaký příjem a když mám nějaký hlad chutě, tak si to nedovolím. A já nechci říct, že jsem nebyla šťastná, protože já jsem hodně pozitivní člověk a není to jenom o tom, že jsem pozitivní člověk, jak nějaká povaha, ale mám prostě v životě spousta věcí, které mě baví, naplňují. Mám úžasného partnera, mám přátele, prostě žiju skvělý život, který jsem si vysnila a vytvořila. A jsem šťastná, dělám prostě to, co mě baví. Ale byly tam určitý prvky něčeho, co jsem měla, že není úplně v pořádku a že v tom svém životě nechci mít. A byly to právě tyhle ty bariéry, tyhle ty omezení. Tak nějak jsem vnímala, že prostě něco je špatně a že něco musím změnit. Takže jsem začala k sobě být trošku upřímnější a snažila jsem se tak nějak oprostit od toho, co na mě má velký vliv a přiznat si i, že to na mě má velký vliv a to je ten tlak těch sociálních sítí. To, že každý den sleduju prostě jiný lidi, jiný holky, který vypadají určitým způsobem, to, že vím, že mě sledují lidi a že mám ten pocit, že se ode mě očekává, abych já nějak vypadala, abych se já pořád nějak reprezentovala a že to, jak vypadám, určuje moji hodnotu. A pro mě je to docela hodně emocionální už teď, jenom když to říkám, takže asi chápete, že to bylo prostě něco, na co jsem narazila. Takže jsem si řekla, že prostě takhle už dál ne a že ani nechci se omezovat, řešit nějaký číslo na váze a že nechci být upnutá na právě nějaký to číslo a na nějaký konkrétní svůj fyzický vzhled. Navíc jsem pořád vnímala, že ty předchozí kalorické deficity, dlouhý a i to, že jsem byla dlouho na nízkém procentu tuku, hlavně v té soutěžní přípravě a soutěžní sezóně, na mě má pořád negativní vliv. Že jsem i přesto, že už jsem měla navýšený ten příjem, pořád byla unavená, pořád jsem měla velký hlad a někdy takovej úplně až neukojitelný, že i když jsem si dovolila si dát něco navíc, tak jsem pořád prostě měla furt hlad. Jak jsem vnímala, že to tělo je tak nějak dlouhodobě již vyhladovělý a vnímala jsem i to, že právě jsem nenabírala svaly a stagnovala v tom tréninku, což mě taky mrzelo. A tohle to jsou už asi věci, které jsem vám říkala a zmiňovala. Ale abych se vrátila k pointě, protože já nechci, aby tohleto video bylo úplně kilometrově dlouhý. Ono je to strašně těžký vám to předat, protože momentálně se to ve mně tak nějak všechno střetává, protože jak říkám, já jsem si fakt několik let vybudovala hodně silný pevný pilíře,
na kterých ten můj život stál. A hodně toho se právě týkalo tady toho mýho životního stylu, prostě kolem toho cvičení, kolem té stravy. Neříkám, že to byl úplně můj střed vesmíru, ale byla to hodně velká část. A tím, že se mi to teď nějak nabourává, nebo já jsem to vědomě začala nabourávat, tak se tak nějak potýkám mezi těma dvouma polama. Ale já vám o tom chci říct, abyste... Nechci čekat, až to budu mít všechno vyřešené, já nevím, za 2 měsíce, za 3 měsíce, za rok, až vám budu moct říct, tak tohle jsem dělala špatně a teď tohle je správně a tohle je ten výsledek. Ne, já vám chci popsat i celou tu cestu, protože chci vám i ukázat, že pokud se s něčím takovým podobným potýkáte, pokud máte taky ty pochybnosti, tak to není něco, co se vyřeší ze dne na den a budete v sobě mít i tyhle ty třeba smíšený pocity. A na těch sociálních sítích mají lidi tendenci ukazovat jenom ty dobré věci, jenom jak věci zvládá, jenom ty úspěchy. Když mluví o něčem negativním, tak spíš jenom to se stalo už v minulosti a teď už to mám zvládnutý. Ale já chci pro vás být reálná, zakládám se hodně na tom, abych vám byla upřímná, abych nic nezamlžovala, neskryvala a pokud mám teď nějaký pochybnosti, problémy, s něčím bojuju, tak vám to chci taky ukázat, protože jedině tak si myslím, že to pro vás může mít hodnotu, když budete vědět, že vám ukážu i to dobrý, i to špatný a to, když ukazuju to dobrý, tak je to opravdu reálný. Stejně tak, jako je reálný to špatný, nebo neříkám jenom dobrý a špatný, ale prostě život, ne? Ty sociální sítě měly by reflektovat život, to by nás mělo inspirovat a nejenom nějaký imaginární pohádky. Takže proto teďko tady sedím, i když je to pro mě těžký a chci vám říct, s čím se potýkám. A doufám, že to nebude jenom dlouhý video blábolení, že vám to nějak bude dávat smysl. Já jsem tady napsala nějaký body a zatím jsem ještě neřekla nic z toho, jo? Takže opravdu je to teďko takový hodně syrový a hodně upřímný. Ale myslím si, že bych se měla asi nějakýho toho z těch bodů chytnout. Chtěla jsem vám říct, že vlastně jsem byla teďko na InBody po třetí už teda, protože jsem vlastně říkala, že jsem se přestala úplně vážit, že jsem se nechtěla tím číslem na váze ovlivňovat a že jediný podle čeho budu měřit ten svůj pokrok je pohled do zrcadla, to jak se cítím, ale abych si zachovala furt takový nějaký sledování i toho těch pokroků v těch číslech, takže budu chodit jednu za měsíc na InBody. První InBody, to druhý InBody, to jsem vám ukazovala tady v těch videích, nebudu to opakovat, maximálně se můžete podívat na nějaký ty videa zpátky. No a teďko po tom měsíci, tak jsem byla zvědavá, co zase z toho vyleze a sama jsem tušila, že to nebude úplně tak hezký, když to budu hodnotit tak, jak to bylo minule, protože jsem vnímala, že teďko ten poslední měsíc jsem nabrala už víc toho tuku. Ten výsledek na tom InBody bylo teda plus 2,5 kg a všechny údaje mi zůstaly úplně stejné. Úplně stejně jsem měla vody, úplně stejně svalů, úplně všechno bylo totožně stejné, jenom jsem přibrala 2,5 kg tuku. 2,5 kg tuku, já v tu chvíli jsem si to začala třeba představovat, když máte třeba 2,5 kg brambor, teď v podobě toho tuku. A jak to mám rozprostřený na tom těle. Jestli jste taky holka, která řeší svůj vzhled a svoji postavu, každý špiček, každý gram navíc, tak jako jsem to měla já ve zvyku, tak asi víte, že tohle je celkem noční můra. Já vím, 2,5 kg, ale já myslím, že mě pochopíte. Takže nedramatizovala jsem to, ale samozřejmě chviličku mi trvalo, než jsem to rozdechala. Nebo je zase zajímavý na druhou stranu, že bývala bych čekala, že to se mnou zamete víc, protože dřív prostě každý gram na té váze mě hodně ovlivňoval, nebo hodně, no, někdy víc, někdy míň, ale tím, jak jsem se jako přestala úplně vážit a víc opravdu řešit to, jak se cítím na pohled do zrcadla, nebo prostě jak se cítím v oblečení a tak, tak teď, když nějaký ty čísla vidím po měsíci, tak už to nějak prostě neovlivňuje ten můj život. Kdybych to nevěděla, tak se prostě nic nezmění, nezmění to ten můj život každý den. Takže jsem, i to pro mě bylo takový hezký potvrzení toho, že sice jako jo, přibrala jsem 2,5 kg tuku, ale zase na druhou stranu něco, co jsem i tak nějak víceméně mohla očekávat. A taky mi to i potěšilo, že prostě jsem se přece tak nějak přenesla. A tohle vlastně bylo ráno a pak já jsem měla úplně skvělý den, celý den jsem na to nemyslela a
prostě bylo to něco, co jsem přijala, OK, vím to a jde se dál. Takže tohle to moje výsledky z InBody a já vlastně týkujím kolem nějakých, nebo ten poslední měsíc, jsem jedla kolem 2500 kalorií tak nějak v průměru, což už je docela hodně. Je to hodně víc, než jsem byla zvyklá jíst dřív. A nejím tak proto, že právě bych se snažila nějak nabírat ty svaly, nebo jenom proto, že bych se snažila nakopnout ten metabolismus, není to něco, co bych si stanovila. Ale jak už jsem hodněkrát zmiňovala, jedla jsem tolik, kolik jsem cítila, že potřebuju, kolik si říkalo to moje tělo. A to, že teďko nabírám víc ten tuk, je prostě jednoduše proto, že to moje tělo potřebuje. A já jsem si pro ten kalorický příjem nastavila jedno jediné pravidlo. A to jedno jediné pravidlo bylo to, že budu jíst podle pocitu. Prostě do pocitu sytosti, tolik, kolik moje tělo potřebuje. Ani se přejídat, ani se podjídat a nějak to nehodnotit. Že si říkat, tohle to je moc a teď už tohle bych si neměla dávat, teď už jsem přece měla dost a tak. Ale opravdu poslouchat to svý tělo. No a vybudovalo se to postupně z nějakých 1850 kalorií na nějakých 2500. Na těch 2500 jsem byla teda nějak ty poslední 4 týdny už a poslední dobu je to ještě víc. A těch 2500 kalorií není nějaký úplně šílený extrém, i když se to může zdát s porovnáním třeba toho, co se v dnešní době doporučuje, ať v nějakých kalkulátorech fitness nebo v nějakých prostě stravovacích plánech třeba pro hubnutí, formování postavy nebo i byť třeba budování svalů pro ženu, tak se to zdá jako hodně, ale pro sportujícího člověka se zdravým tělem, zdravým metabolismem by to měl být úplně normální příjem pro ženu, pro muže samozřejmě ještě víc. Takže to, že na tom takhle víceméně rychle přibírám, není to zase úplně až tolik, protože vlastně co jsem začala, už přes tak nějak ty 2 měsíce navyšovat ten příjem, tak jsem nabrala tady nějaký necelý 4 kila, z toho i něco je voda, něco svaly, takže není to úplně nějaký extrém. Ale to, že na tom vlastně přibírám ten tuk, je důsledek toho, že ten můj metabolismus byl dlouho potlačený, zpomalený a to moje tělo prostě tu energii potřebuje na to, aby napravilo všechno, co v tom deficitu bylo tak nějak poškozený, takže procházím takovým tím procesem nejen nakopnutí toho metabolismu, ale takového celkového ozdravování toho těla. Protože tohle je věc, která se často podceňuje, jak v těch soutěžních přípravách nebo i v těch dlouhodobých kalorických deficitech, když to lidi přeženou, dostanou se na moc nízkou váhu, anebo to nemusí být ani váha, ale prostě celkově jsou na tom nízkým kalorickým příjmu dlouhou dobu, tak to na to tělo opravdu může mít nějaké následky. Ať už je to ztráta menstruace, což je takový nejznámější, protože to zřetelně víte, ale i potom právě nějaký zhoršený trávení, nebo to, že to tělo úplně neumí, třeba to může mít vliv na ledviny, že to tělo potom neumí správně distribuovat vodu po těle, takže potom je nějaký třeba zavodňování a další věci. Tohle to všechno můžou být projevy vypadávání vlasů, lámání nehtů, suchá kůže. Tohle to jsou všechno projevy toho dlouhodobého kalorického deficitu, kdy to tělo prostě nemělo dostatek energie, aby správně regenerovalo, aby prostě všechno fungovalo tak, jak má. A ať chcete nebo ne, ať si to přiznáte nebo ne, tak se to prostě nějak projeví v budoucnu, dokud vy to nevykompenzujete tomu tělu. A jak říkám, hodně lidí to podceňuje, hodně lidí to neví, hodně lidí to přehlíží. A já když jsem na sobě různý ty symptomy pozorovala a přiznala jsem si, že to nejsou jenom nějaký náhody, že se to netýká ničeho jiného, ale opravdu jsem si přiznala, že to souvisí s tímhle. A taky jsem si udělala průzkum na internetu z různých odborných článků, z nějakých videí a poskládala jsem si to dohromady, tak jsem si prostě přiznala, že se mi tohleto děje a že už to nechci dál ignorovat, anebo hlavně potom, co už jsem si to fakt uvědomila, to nejde ignorovat a že moje priorita je zdraví, nejenom to fyzické zdraví, ale i to mentální zdraví a že chci být všem holkám, kterým mě sleduju, tím nejlepším možným příkladem, ne proto, jak mám vysekaný břicho, ale proto, jak přistupuji k životu a jak se chovám ke svému tělu. Chci, aby můj život byl naplněný tím nejvyšším možným potenciálem, abych byla každý den šťastná, aby moje tělo bylo zdravé a prostě, aby všechno bylo tak, jak má, a ne to dál vědomě poškozovat. Takže proto jsem udělala ty rozhodnutí, které jsem udělala.
a vím, že to teď nebude snadný, protože ten kalorický deficit, v kterém jsem dřív byla, to, jak jsem byla na nízkém procentu tuku a podobně, tak prostě má nějaký důsledky. A když se to začnu snažit řešit, právě tím, že jsem začala poslouchat to svý tělo, začala jsem doplňovat tu energii, doplňovat ty kalorie a hodlám v tom ještě dost dlouhou dobu pokračovat, prostě dokud bude potřeba, tak to je právě doprovázen tím, že budu teď třeba nabírat ten tuk, že budu mít nafouklý břicho, že budu otekla, všechny tyhle ty věci, které se mi dějou. A není to něco, co by se mělo dít normálně, co je zdravý nebo prostě běžný, přirozený, když jíte víc kalorií, ale je to právě důsledek toho, že to moje tělo je oslabený, že nebylo zvyklé na ten vyšší příjem a že bude prostě ještě nějakou dobu trvat, než se tyhle ty věci dají do pořádku a já to prostě musím přijmout. Je to proces toho ozdravování. Říkám, nebude to pro mě snadný, protože jsem byla zvyklá řešit hodně ten svůj fyzický vzhled, cítit se furt perfektně. A mohla bych v tom pokračovat dál, bylo by to strašně snadné pokračovat v těch svých zarytých, naučených mechanismech, kterými fungovaly, ale to není to, co chci dělat, to není to, kým chci být. Já nechci sama pro sebe být člověk, který vypadá dokonale, ale zároveň není zdravý a nežije svůj život naplno, protože o tomhle není fitness, o tomhle není zdraví, o tomhle nemá být vůbec celý tenhle ten fitness, lifestyle, zdravý životní styl, říkejte tomu, jak chcete. Tohle to prostě pro mě už je nějaká zdeformovaná podoba, která se prezentuje jako něco normálního a tím, že spousta lidí nepřiznává ty negativní stránky věci nebo ty vedlejší efekty, nevím, jak tomu říkat, tak potom ty další lidi, další holky, desítky, stovky, tisíce, miliony, který sledují fitnessky, které vypadají, že mají všechno perfektně vyřešený, všechno perfektně zvládají, všechno jim perfektně funguje a takhle vypadají, tak to jenom vytváří spoustě dalším těm holkám problémy, protože buď jsou nešťastní z toho, že nemůžou vypadat jako oni, anebo se snaží vypadat jako oni a vytváří si všechny tyhle ty problémy a vzniká z toho potom globální problém. A to bez srandy. Takže, no, takhle daleko jsme se dostali a já v tom nechci pokračovat a i když já jsem se sama těla těch chyb dopouštěla, tak jsem vděčná za to, že mi tohleto všechno postupně nějak došlo, dochází. Jsou to pro mě obrovský výstupy z komfortní zóny a mám to spojené se spoustou strachu, ale věřím, že tohle je ta správná cesta. Cítím to hluboko ve svých kostech a ve svém pocitu, že prostě tohle je správná věc. Už nebudu dělat kroky zpátky, je to prostě rozhodnutí, které jsem udělala a nechci z toho vycouvat. A chtěla jsem vám říct, že všechny vaše komentáře, všechny vaše zprávy, všechno, co mi píšete, jak tady, tak na Instagramu, tak pro mě strašně, ale fakt strašně moc znamená. Vůbec to nemíte představit. Já když mám kdykoliv tam blbej den, když mě popadnou ty pochybnosti, nebo když prostě se cítím blbě z toho, že jsem přibrala, že mám prostě to nafouklý břicho a že už si nemůžu oblíct svoje XS kalhoty a podobně, tak číst vaše zprávy, kdy mi píšete, že teďko jdu tím nejlepším příkladem a že teďko pro vás má největší smysl mě sledovat a že vás v tomhle tom inspiruju a že tohleto Instagram potřeboval, aby někdo mluvil upřímně, byl reálný a já nevím, mohla bych vyjmenovat milion věcí, které mi píšete, které se pořád opakujou a to vždycky prostě mě postaví na nohy a řeknu si, ne, prostě nebudeš tady mít depku z toho, že si prostě musíš koupit nový kalhoty a řešit prostě tyhle kraviny, ale tohle je důležitý, tohle má smysl. A i když třeba dneska se mi nechtělo vůbec tady dávat si před sebe tu kameru a mluvit k vám, tak já cítím tu zodpovědnost za to, že to s váma musím sdílet, protože vím, jak je to důležitý, aby si to nenechávala sama pro sebe. A i když riskuju, že mě za to někdo bude odsuzovat, nebo že prostě se někomu přestane líbí můj content, nebo že nevím cokoliv jiného, co si o mě bude myslet, nebo že si řekne, že už pro něj nejsem vzor a blablabla, tak
mi to za to stojí. Stojí mi to za to pro mě samotnou i pro vás. A vím, že mě budou sledovat dál lidi, který jsou ty opravdoví sledující a který si mě budou vážit a budou mě rádi sledovat nejenom proto, jak vypadám, ale právě proto, že v tomhle tom, co s váma sdílím, je nějaký větší smysl, který já se snažím do toho vložit a že to je opravdový, že to není jenom nějaký pozlátko a to pro mě má obrovskou hodnotu. Pro mě to není o nějaký kvantitě, o tom bych měla každý týden novou tisícovku na YouTube odběratelů nebo prostě kolik mám lajků u příspěvku a tak. Pro mě je to o tom, abych zůstala sama sebou, abych žila tu nejlepší verzi sebe samotný. A to stojí, co to stojí, ať musím překonávat i těžké chvíle, které někdy trvají týden, někdy trvají třeba i roky. Ale na tom až člověk nezáleží, protože věci, které stojí za to, tak většinou vyžadují svůj čas. Není to něco, co by se uskutečnilo ze dne na den. A taky jsou na cestě k ním nějaké překážky. A pro mě je tam těch překážek dost, ale já když něco dělám, tak to dělám na 100% a u tohohle cítím, že je to těch správných 100%. Doopravdy, možná poprvé, těch opravdu správných 100%. Chci sama se pro sebe objevit a vám ukázat fitness v té pravé podstatě. To, že je to o tom právě cítit se dobře, nejenom vypadat nějak perfektně. A potom to vypadat dobře je ten vedlejší efekt v podstatě toho. V tomhle tom všem já sama chci najít tu pravou krásu. Takže není to něco, co jsem najednou si uvědomila, najednou objevila a teď vám to chci ukazovat. Je to proces, který sama ještě nevím, co mi přinese. Sama toho budu spoustu objevovat, poznávat a budu pro sebe muset i nějak přeprogramovávat, ale je to směr, pro který jsem teď nadšená, i když pořád je tam ještě těch hodně velkých překážek a chvíl, kdy mám ty pochybnosti, kdy se z toho cítím ne úplně příjemně, mírně řečeno, ale vím, že ten cíl na konci a hlavně tím ten novej začátek bude stát za to a je to to, čeho si přeju teď nejvíc dosáhnout. A jak jsem vám říkala, že to je nějaký proces toho uzdravování toho těla, tak právě s tím spojený to nabírání, to je ten důvod, proč teďko mi stoupá ta váha, jak jsem to zmiňovala, to je ten důvod, proč zadržu tu vodu, protože bude to nějakou dobu trvat, než to moje tělo mi začne zase věřit, že se ho nesnažím držet zkrátka, ale že mu budu dávat dostatek té energie kontinuálně pořád dál a dál. A tělo je nastavené tak, že ono, když se takhle ozdravuje, nebo když je v takovém tom módu, kdy si potřebuje vynahradit ten nedostatek z té minulosti a to tělo se dává celkově do pořádku z hlediska těch hormonů, z toho, z té distribuce té vody a tohle všeho, tak právě nabere víc tuku, protože pro něj je to forma té ochrany. Právě se stává to, že i ten tuk se ukládá víc třeba na břiše, což já teď momentálně úplně nevnímám. Přijde mi, že ten tuk se mi rozkládá tak nějak po tom těle rovnoměrně, ale i tak je to možný. A právě to zadržování vody. Ta voda pomáhá tomu tělu zase v tom ozdravném procesu, je to zase i taková nějaká ochranná funkce jeho. Takže i když já to z toho estetického hlediska vnímám negativně, tak tím, že jsem si o tom hodně věcí přečetla, tak vím, že to je normální, že se tohle děje a že to právě není negativní. I když pro mě to tak subjektivně působí, tak prostě vím, že je to proces, který není to konečný stav, ale je to prostě nějaká fáze. A právě, jak jsem říkala, vím, že to bude trvat delší dobu, je dost možný, že teďko ještě neberu další tuk. A pro mě je hrozně milý, když mi píšete, že třeba takhle se vám líbí nejvíc a že ty mám tu krásnou ženskou postavu a tak. Já sama se nehledě třeba, nebo když popomenu to trávení třeba, tak se taky cítím dobře a líbí se mi moje postava, ale nechci se na to teďko nějak upínat, protože vím, že ještě třeba budu nabírat dál a nevím jak dlouho, nevím, kdy se to nabírání zastaví. Takže snažím se teďko od toho fyzického vzhledu tak nějak oprostit a více zaměřit na to, proč to celý dělám. Takže tohle to jsou věci, které očekávám, na které jsem připravená a jsem za to i vděčná, protože vím, že je to proces, který mě hodně naučí. Ono mít takovou tu ala perfektní postavu, tak
to je snadný mít v té fázi to sebevědomí a chtít se ukazovat a říkat, že je všechno tak nějak super, ale až když musím čelit tomu diskomfortu, kdy nabírám, anebo být i připravená, že se opravdu budu cítit diskomfortně, tak až to jsou ty fáze, které mi dají tu možnost doopravdy začít respektovat to svý tělo, přijmout to takový, jaký je v jakýkoliv fázi a mít to sebevědomí nejenom z toho fyzického vzhledu, ale z toho vědomí sebe, jako toho pravýho já. Nevím, jestli vám to teď dává smysl, ale já to takhle vnímám a je to prostě pro mě velká životní výzva a pořád platí to, že jsem z toho nadšená a vyděšená zároveň. Hlavně stejně tak jako to zadržování vody nebo to trávení, není to nějaký nezvratný proces. Já samozřejmě nevím, co mě čeká, ale jak říkám, hodně jsem se o tom zjišťovala informací a takový to, co očekávám, že by se mělo dít, je, že postupně, říkám, že právě za pár týdnů, ale třeba za několik měsíců, i třeba ta váha, kterou naberu, tak zase přirozeně půjde zpátky dolů, aniž bych nemusela snižovat ten příjem. A i to zadržování té vody, to trávení, všechno se to srovná tak, jak má, když to tělo bude zdravý. A stabilizuje se mi to na nějaký váze, která nevím, jaká bude, ale bude to ta, pro kterou je to moje tělo nastavené, že je pro něj to zdravá, na který bude nejlíp fungovat a nebude to ani žádná podváha, ani nadváha. A kdybyste třeba o tomhle něco chtěli vědět víc, říká se tomu set point je jako nastavený ten bod, na kterým z hlediska té váhy a toho tuku, na kterým vaše tělo funguje, když je zdravý a o kterou se nemusíte nějak snažit jí dosáhnout, tak mohla bych o tom udělat taky samostatný video někdy později, pokud by vás to zajímalo, jestli tak mi to napište do komentářů. No a dneska si myslím, že už toho povídání bylo až. Jestli jste to dokoukali až sem, tak si to moc vážím. A moc vám děkuju, že tady pro mě jste, když potřebuju tyhle ty věci nějak vyfiltrovat ven. Já se s vámi o to strašně moc ráda dělím a i teďko prostě cítím takovou úlevu. Je to takový, jak když se prostě můžu vypovídat nějaký kamarádce. A tímhle tím pro mě ve skutečnosti jste, ať to zní jakkoliv divně, tak já vás vnímám jako svoje přátele a i když vás neznám, tak prostě vznikla tady nějaká komunita, jak na tom YouTube, tak i na Instagramu a vy jste pro mě hrozně důležitý a já strašně ráda pomáhám vám, protože vy pomáháte mně a jak už jsem říkala, všechna ta vaše zpětná vazba a ta podpora, kterou mi teď dáváte, i kdybyste vůbec nemuseli mi psát nebo něco komentovat, tak pro mě hrozně znamená, protože mi to dodává odvahu, dodává vám to sebevědomí právě v těchto chvílích v tomhle tom pokračovat a vědět, že to má smysl a že v dnešní době pro lidi nemá smysl právě jenom to pozlátko, to, jak to vypadá všechno navenek. Takže moc vám děkuji, že jste se dívali a dejte odběr mému kanálu, jestli to ještě neudělali, protože pro vás chystám další videjka, jak z téhletý tématiky v tom seriálu Pravá krása, tak příště pro vás chci připravit i nějaký videjko zase o tréninku a nějaký jeden na talíři a potom i cokoliv dalšího třeba, co vy si napíšete. A sama mám nějaký témata v hlavě, takže dejte odběr, aby vám ty videjka neutekly. Dejte palec videu, jestli se vám líbilo a jestli jste rádi, že jsem se s váma o tohle všechno podělila. A já vám přeju krásný zbytek dne. Mám vás moc ráda a budu se na vás těšit příště. Pa, pa!